Testru, další videa. Myslím, že šopátku z Minecraftu. Nedopád 99, už se blížím do stovky, když důvodě čistým. A no, jdeme. What the fuck? Wait, then you were there. You still. That was made by the airman. They go. Okay. Look. I see yes. They want to die. Do them. This is a fucking dick. Okay. They don't do. To možná už vidíme. V pátek, že se ještě všechno pojedeme. Takže se pojedeme až Kristofce. Bude to deštým. Že už lidé pokázat ty světy. To je jistnice, že bych jsem udělal. Heretics, jo, Saints, man. Vozek to není, okej. Vozek je tam dole, okej. To je, tohle byla hlava, tohle byla první budova, která byla. To je a musket. To je a musket. Sejnice. To si pojedeme. To je zase. To co? Video. Proximo. To se mi vidět, ten, ty screenshoty, že jo, tady vyma tón, to se mi vidět taky. Wow. No a tady to ještě není nikdo. To se tady jenom nezá. A i Dexy, Dexy to jo. Dveře. To skrapní, babko. Měla to babka musí kašet chůz. Než se natáčí, tak vám musí dělat na svaly. Já jsem byl dost slabý. Nikdo než ani takové, já myslím. Tomuhle toho odejdu by to asi není, no. Že ty kohy zastaví každý, no. Já jsem tam podal, že tam mě nechodil. Takže tady je Dexy, tady jsou nějak zůstat. Ale tady prosím nějakou cestu. Si ne, ze to asi nebudu dělat. Když tady těch, nevíš, jak bys měl cestu takhle. Můžeš skrapnout, babko, to je hrozný. Ty jo. To je za ty boky. Tak, to si se bude tudy. Tak. No, je super krátký, jo, vlastně. Tak si jdu na smlou.
Bu da gece onu yırttı mısın? Ne yaptı? Eksistit. Bu ise muhayat eden. Atı başı aslıyım. Doğru. Şıkkın sıkılmıyor. Evet. Batısta. Üçün dua et o. Zundoyan. Yöntem altısta. Üçün dua et. Periodo su te uče ki vidi, že sam to te i tak i jak pokaže. Pa u funkciju. Uže za sve o te boke te. Jo. Te ti tu za zaraz punčih noje. Pa je vrlo žalni da si čudno te vidi. Same ti si tu sedjeti u boku. Jo, ne idu što. Ik moet zeggen dat je eigenlijk niet betekent hoor. Oh, maar weet je. Dat is niet zo gek. Als ik het ook even goed zou geven. Dan moet je daarna beter. Nou, is goed hè, oké. Ik heb de benen ook Het is juist een tijd dat dan. Takhle to už je používat ani toto no ani toto toto tak sem toto těch bůh nám aspoň víc a to může stačit tak. A myslím, že jsem tady byl. Jo, tady myslím, že... Myslím, že má tu pšenou. Stel. No, tady bys taky jak mohl z vůz. Takže jsem... Pojeden. Tady byl taky něco jenom ven, jak jde domů, takže jsem udělal cestu. Tak. No je super, jak to bylo. Tak, když tady... Ne, já jsem...
A sorriu babqui. Isso dá sim. Nebo ficar nem aí, muito. Te vai dum, te já. Essa da não posta aí. Não há tudo junto. No, a to je blízko. Jo, to bylo ono. Jasný. Čekaj, jaký vlk chci využít? Jo, dě, ten nedělajíc. Dobře, asi nic není. Myslím, že já se dobře jiného vytěžil, ale tak je známo. Buď ticho, dětku! Děkej, hlavně musí být fulotelný. Něco nevím, bo tak to je taky, no. Jdeme tam ty. Já tam ty nemám, jo, že? Aspoň. Takže, všude tam skvělá, to je jasný. Já mám teď tabulky aspoň. Tak budu vyjádřit, to už můžu potřebovat. Tak. Takhle. To bude pro jako jednodušší. Tak, teď do toho stavebního. Sejdu. Jedej sklo. Je, takže tady to musím. A tak. Je to taky jako mají dům, ale za ním to bude takový jako menší. Je to prostě se to. Tady se prostě a. I tady nebyl taky trasný. Dát sem aspoň tuhle tu. Ne, to je dále realizováno, no. Všude. Dát sem širou. Širou postel. Širou. Širou. Ty jo, dětku, zavřeš se tam ty dveře. Ne, já tu babku nechci ani slyšet, jo. Já táčím a babka musí dělat bordel. Ty taky buď ticho, dětku, já táčím, ale jsi tam slyšen to video, dětku. Tu, kolika vám říká, že když natáčí, tak budete ticho. Dětku. Ty tam ješ s babkou. Dědětku. Ty jo. Ty do toho videa kecáš, špiku. Můžeš tam slyšet, že se tomu stapníš. Dědku. Ty z... Buď ticho, špiku, ne. Na žalobu to nepůjdu, ten byt je můj, dětku. To je taky ostatní. To je taky pěkný dům. Pěkný. Když je zase bude naší cesta tudy. Mám toho domu.
Takhle. Si slyším pochod, paní. Ale slyším pochod, to. No, teď to máme dobře, teď pochod je totiž rozvětšená. Můžeme se do komentářů, taky dům, kde se mě postavit tady. To buď ticho, babko! Nemluv v důvěji, teda. Já natáčím, jestli se si to nevšimla, babko. No a co? Sám tě si mě uslyší, když to vydám. Dětku. Takže mi budou si říkat, a dědek, to je takový, nechvále to. To babku uslyší, dětka uslyší, to můžete mít potichu, že tady tohle to žiju. Ne, je to jí. Já se již udělám si bici, tam bylo smrdy, než. Že žijí dům má duchu cema, který musí furt můj dojít, furt dokola. Oni nemůžou dobře posunout, ne? Prostě oni musí mluvit a mluvit a mluvit, statní se. Já toho nenávidím. Ten za to celý život. Tak ho vidím svoje šopátu, zatím. Čus. Tomorrow is...